Pěkný den, dámy a pánové, já budu doufat, že, že všechno jede tak, jak má. Já vás zdravím a vítám u Ježišmarja, čtvrtýho dílu podcastu Playzone podcastu druhé sezony. Jdem na to. Dneska jako vždycky se mnou Huy. Čau. No a taky vážený host, který s náma bude řešit všechno kolem CSGO a letních splitů, které nás teďka čekají, je to Lekr, čau. Zdravím všechny, čau. Tak, vrhneme se netka na to, protože se za chviličku rozjedou vlastně oba letní splity, já mám furt tendenci říkat jarní splity, já nevím proč. Rozjedou se oba letní splity, ať už v Kulize nebo v E-League, tak se vrhneme na to, co se změnilo od té jarní části nebo od těch jarních částí, podíváme se na změny v týmech, podíváme se na změny v pravidlech, podíváme se úplně na všechno. Já bych začal tím, co se změnilo v pravidlech, ve smyslu toho, o čem se tady budeme dneska bavit, to znamená ve smyslu těch soupisek, kdy vlastně s Grunexem, respektive s eSport.cz, protože ti jsou pořadatelem podle všeho, ti jsou pořadatelem E-League, tak, ale domluvili jsme se s Grunexem teda, obešli jsme to taktně. Takže jsme se domluvili na nějakém sjednocení pravidel, protože ty dvě ligy běží paralelně, je nesmysl, aby někde organizace mohly mít třeba víc hráčů, někde mohly mít méně hráčů. Jsou věci, kde jsme ještě se nepotkali, ale jsou věci, které se sjednotily a i když možná ta konkrétní věc, a to si pak poslechnu rád váš názor, třeba nemusí být úplně krok dopředu, tak to, že se to sjednocuje, možná krok dopředu je. Ta největší věc, která se změnila, tak je to, že se uzavřel počet hráčů na soupisce, protože my jsme měli 5 plus 1 v podstatě, ten jeden extra mohl být coach, lomeno náhradník. E-League měla 10 hráčů na soupisce, kteří mohli v průběhu ligy postupně přibývat. Takže tohle jsme nějakým způsobem sjednotili a momentálně je to teda 5 hráčů na soupisce, jeden coach a 2 náhradníci, kteří jsou ale výjimuti v podstatě z mlče do bodování. Jsou tam fakt jenom takový jako permanentní hosti, dalo by se říct. Co na to říkáte tady na takovýhle zásah? No jako 10 hráčů, jako... Jako nevím, no, jestli chtěli pozvat Astralis, aby tam hráli 8 a střídali se, nebo... Nevím, jako třeba v LoLku jako bych to pochopil, ale v CSku prostě na lokálních poměrech, kde potřebuješ mít co nejvíc týmu, tak mít prostě hráči, kteří jsou vlastně v rámci soupisky uvázaní k jednomu týmu, takže nemůžou hrát pak třeba tu Open Divizi nebo druhou ligu, třetí ligu u nás. Je to takové omezování prostě a úplně to tady zapotřebí asi nikdo nemá, si myslím. Jasně, třeba jeden, dva náhradníci jsou v pohodě, je spousta hráčů, kteří jsou třeba pořád na nějaké vysoké úrovni, ale nemají ten čas na to, aby hráli plnohodnotně a náhradník jim vyhovuje, ale 10 prostě. Tady jsem rád, že se to sjednotilo. Jak říkáš, jenom 10 hráčů, to je strašně velký číslo, to jsem ani nevěděl, že to existuje takový pravidlo. 10 hráčů, to je jako už je fakt dost velký číslo. No. Podle mě ti dva náhradníci jsou ideální pro všechny tyhle ligy a doufám, že to hráči budou využívat a nebudou tolik změn v sestavě, že prostě budou ty náhradníky využívat jenom k tomu, když někdo náhodou nebude moc ten den nebo něco, ale doufám pořád v to, že se bude hrát ta liga bez změn v sestavách, protože to je podle mě ten největší kámen úrazu na naší scéně. Ono podle mě si myslím, jakože asi to bylo špatně nastavené u nás svým způsobem, že jak kdyby ten slot jediného náhradníka a kouče byl kdyby sdílený, že nemohl být oficiální náhradník nikdo jiný. Samozřejmě pravidlo hostování nějaká byla, ale to zůstává. Tohle, jasně, ale toto jakože úplně odhadnuté asi nebylo a teďka touhle malinkou změnou se to podle mě hodně dobře vybalancuje. Jasně. Každopádně zůstává to, že vlastně každý tým má k dispozici 2 hosty během ligy, kteří jsou výjimutí vlastně tady z téhle z té sedmice hráčů, znamená 5 plus 2 náhradníci, k tomu ještě můžou vzít 2 hosty a během ligy můžou mít stále 2 přestupy. Nemyslíte, že to je jako už strašně moc, protože pokud ten tým využije všechno, tak může hrát vlastně 9 různých lidí za ten tým. 11 lidí za ten tým v průběhu ligy. Jo, můžou hrát 5 základních, 2 náhradníci, 2 hosti, 2 transfery můžou přijít. Tam je hrozně důležité říct, že v podstatě největší problém u toho je, že pokud jeden hráč v rámci jedné ligy prostě pokud by měl hostovat třeba ve 4 různých týmů nebo ve 3, to je jako jedno. Že jakoby pokud je už vázaný v rámci té soupisky, tak nemůže hostovat si kde chce, že jo? Musí tam být použitý nějaký ten transfer, takže je to sice vysoký počet a jako těžko říct, jako to je asi případ od případu samozřejmě, co jsme tak sledovali v tom jarním splitu minimálně u nás, tak
buď byly týmy, které nevyužili vůbec nic, maximálně jeden přestup lomen hosta, nebo využili úplně všechno. Je to tak. Takže jako si to strašně kdyby polární proti sobě. Je to pravda, no, jako já když jsem se koukal na ten jarní split, tak jsem viděl některé týmy, kteří měli každý zápas jinýho hráče, a to už mi přijde prostě takový, že už ta kvalita toho zápasu není taková, jaká by měla být, když hraje prostě jedna sestava celou ligu, tak se od toho očekává lepší a kvalitnější zápas. Ale zase na druhou stranu je to pořád československá scéna, nemáme tu všechny profesionální hráče s profesionálníma podmínkama, takže musíme tam být takový benevolentnější. No, prostě musím být takový volnější tady v tomto smyslu, ale 11 hráčů, kteří by se mohli vystřelat v té lize, to mi přijde hodně. A tady je otázka, kterou jsem i já třeba přemýšlel, jestli by se nedalo nějak omezit ty časté změny, protože jestli se každý zápas bude měnit pořád jeden hráč, tak pak už ti diváci si to i všimnou, že každý zápas má jinýho hráče, tudíž co to vůbec je za tým. Tam je hlavně pak problém to, že v podstatě, jak říká to název samotný, to typ sport, cool liga, takže jako sází se na to strašně moc. Teď se nehráli fotbalové, hokejové, žádné ligy, tak prostě e-sport byl nejsázenější pomalu odvětví ze všeho. Možná kromě šípek, nevím, co se všechno hrálo. Ale že jakoby tam si prostě nikdo rozhodne, já nevím, že půjde třeba Oscar, že jo. Tam se ještě 2 hodiny před zápasem pomalu nevěděl on ani sám, jestli se mu bude chtít hrát nebo ne, že jo. A jasně. Jako pokud se tímhle směrem jako chcem zaobírat, jakože prostě ty sázkovky jsou silné, přece jenom si teďka spojili třeba s Fortunou, že jo, takže asi nějaký směr to je. Tak i tohle jako potenciálně velký problém, který prostě, pokud by se něco takového stabilizovalo, tak tohle může strašně moc pomoct a rozšířit vlastně dalším směrem, pokud by to fungovalo, jak má, no. Jo. Co myslíte, co se týče dělení třeba prize money, nebo dělení, já vím, že se to netýká E-League, ale právě těch mlčerů bodů, právě mezi ty náhradníky, protože to jsou lidi, kteří jsou náhradníci, jsou jako by plnohodnotní členi toho týmu, ale jsou to náhradníci, to znamená, nemusí třeba odehrát vlastně žádný zápas ani za celou tu sezónu. Já si myslím, že by ani ty náhradníci neměli dostat žádný matcher body, jsou to jenom stand-in, je to jenom stand-in, já si myslím, že by neměli mít žádný matcher body a mělo by se to pořád počítat té stále sestavy těch hráčů, co tam jsou napsaní. Okay. Ono jako minimálně za mě by tam mělo být něco jako, že je součástí toho slotu, ne že prostě, já nevím, je ve slotu Sinners, a v lize jako náhradník ve slotu SUB, ačkoliv by body třeba nedostal. Jakoby když už je v tom slotu nějakém, to je, nevím, teďka mě nenapadá žádný příklad asi, no. Jako teoreticky by smysl dává obojí. Obojí se asi obhájíš, bych řekl. Jasně. Ale u obojího podle mě narazíš na to, že ti vznikne extrémní případ, na který prostě dojedeš a někdo si stěžovat bude asi, no. Ale řekl bych, že na naší scéně ničemu takovému se nevyhneš úplně, jako nikde, no. Určitě se tomu nevyhneš, já jenom ještě doplním tady k tomu, že vlastně nejde převádět, že to, jak odevzdávají ty týmy soupisky, je prostě 5 hráčů plus 2 náhradníci, to znamená nejde, není to 7 hráčů, ze kterých si pak vybereme, kdo dostane mlčero body a kdo jakoby bude, ne, je to prostě 5 hráčů, základní soupistka, 2 náhradníci, kteří jsou výjimutí z toho bodování už jakoby předem. Pokud by je chtěli přehodit. Jestli to můžu skočit, tady se přesně teďka hodí to, že na druhou stranu to motivuje ten tým si tam nenapsat, že o 1000 náhradníků. Pokud prostě ví, že tím přijdou prostě o ty body, kdy se pak ve finálním mečeru bodování bere na to finále, že se nahlásí soupiska 5 hráčů a počítají se jenom jejich hráčské body, tak tohle může být teoreticky ta motivace, jak je vlastně donutit to, že prostě brát to víc vážně a mít stabilnější tu soupisku, než si to vezmou prostě free a budou vědět, že náhradníci ty body nedostanou, může jim to být jedno, že můžou si na náhradníka napsat prostě Guardiana, tady jim 2x pomoct a ví, že jim o ty body neokrade, tak to prostě je tam jako to riziko. No. Na druhou stranu je tam to, že kdyby si napsali třeba 5 náhradníků, kdyby to šlo, tak by měli najednou vlastně ty mlčer body rozdělený mezi víc hráčů a oni si pak musí vybrat těch 5. Takže jasně, by tam byl. To musíš s tím vyvarovat, přesně to je ono, že jo, ale o tom mluvím. Jako jo, jasně, byl by to prostě pak přirozený tlak na to, aby ty týmy tady vlastně si tam nenapsali těch 5 hráčů. Jako klidně si hraje v 10 prostě, ale pak tu ligu vyhraješ a čtvrtinu bodu prostě ztratíš, že jo, do bytku, jako. A odnesou si je ti hráči třeba do jiných týmů. Jako teoreticky tohle je prostě podle mě, ačkoliv se to třeba z pohledu hráčů nemusí tak líbit, tak třeba pro ty organizace je to dobrá páka fakt to brát víc vážně, jako. Ono, to jsou ty věci, které jako na první pohled nevypadají úplně, že jako smysl dávají, ale když se na ně podíváš a rozebereš je, což my často neděláme a proto třeba některá ta pravidla neprodáme dostatečně dobře, takže nevypadají tak dobře, ale ta myšlenka tam prostě jako je. Třeba tohle je jedna z věcí, když do sebe takto 3 zapadnou, tak to smysl dávat může, ať jsou soupisky jakékoliv. I
kdyby v nějaký pokročilejší systém byl i u Sasky, že jo? Kdyby byla zapojená někam dál, tak i těch 10 hráčů jako teoreticky v podobném systému jako tohle může fungovat. Jenom všechno musí být prostě dotažená, no. To je pravda, teďka s těma souhlasím, když jsem to takhle uvědomil, tak tam občas bývá ten problém, že tady k minulou sezonu vím, že si Gravity vzali Oscara, který jim tam vyhrál několik zápasů a některé týmy s tím měli problém. Takže tohle by byla docela taková dobrá možnost, jak přinutit ty týmy, aby opravdu neměli ty náhradníky, a když jsou ten stálý tým, tak ať prostě má jenom těch 5 hráčů plus jeden coach a nemají tam několik týr jedna náhradníků, kteří by jim mohli pomoct kdykoliv. Takže určitě podle mě je tohle taky dobrá možnost, jak vlastně ustálit tuhle ligu s těma týmama, no. Jako je pravda, že když tam pak přijde prostě Oscar nebo Guardian, tak ty hry vypadaly trošku jinak. Jedna další ještě věc, kterou zmíním, a o té asi se nemusíme moc bavit, je to, že vlastně pokud někdo hostuje u někoho, tak nemůže nemůže logicky být v jiným týmu zapsaný. To znamená, řekněme, že ta scéna je nějak omezená počtem lidí, kteří tady můžou participovat, takže já si myslím, že tak nějak dosahujeme na ten vrcholek, i když třeba a ještě nemám od Kaparza potvrzenou soupisku, ale říkal, že tam má letos hodně nových hráčů, že tam budou, jak on říkal, mladější, myslím. Jako takže, neměl moc na výběr, no. Jako je pravda, že jemu když vezmeme to, čím on si prošel, chudák z Gravity, od toho, co se kvalifikoval vlastně do té jarní části, tak to byl úplně, úplně jiný tým. Ale to je druhá liga, druhou ligu, o tom se nebudeme bavit dneska. Pojďme se bavit o první lize. Pojďme srovnat trošku E-League a Tipsportku ligu, kdy vlastně 7 z těch 8 týmů v obou ligách, v těch nejvyšších, tak jsou totožní. Co to znamená pro českou scénu tady tohle? Jsme stabilní najednou? Jako kdyby ty sestavy byly stejný, tak by jsme byli stabilní, ale jak se tady tak koukám, tak jako pořád tady ty hráči odchází, přichází, ale jako je fajn, že zase máme nějaký ty stálý týmy, kteří tam pořád jsou a drží se, ale neřekl bych, že je to stálý, no, protože hodně změn v sestavách, takže není to tak stálý podle mě, no. Jako v obou ligách je překvapení, třeba prostě rozebereme si všechny týmy postupně, ale třeba Erinnes, jako jsou strašně podceňovaní, teďka jim odešli nějací hned 3 hráči jako najednou po tom, co prostě postoupili jako outsideři do obou lig najednou v podstatě, že tam už nejsou ty rozdíly. A nejvíc jsem asi zvědavý vůči v podstatě těm organizátorům, že na jaře bylo 5 týmů stejných nebo 4. Já si teďka nejsem jistý. Postoupili Sampi, Brut, že jo? Něco takového. Dejme tomu polovina ligy byla stejná a organizátoři prostě přirozeně měli ty ligy odlišené. Teďka najednou máš 2 soutěže, které mají takřka stejné týmy a pořadatelé prostě mají o nějaký další prostě stupínek, mají daleko víc motivace se odlišit a být lepší než ten druhý, protože když v vůzovkách jako jeden tým, jedna liga má pro někoho lepší týmy, druhá má jiné, tak jsou třeba ta cílovka prostě fanoušci různých týmů je jiná, ale teď najednou jsem zvědavý prostě, jak se s tím, ať už my, jako v rámci pořadatele ligy, tak i Saska i League vlastně poperou. Ok. Dobře, pojďme se podívat teda tým po týmu. Začneme možná tím jediným, nebo já možná, když se tady o tom tak hezky bavíme, tak možná pro ty, kteří to nesledují úplně aktivně, tak by možná stálo za to říct, o čem se vlastně bavíme, to znamená ty stejné, ty shodné týmy, které jsou v obou ligách, tak jsou tým Brut, CCC Esuba, Sinners, Erinnes Marvo, Sampi, Enterprise a Dark Tigers. S tím, že ty týmy, které se liší, tak v Elize Saska E-League má navíc Rams, a Cool Liga, Tipsport Cool Liga má navíc Eklot Gaming. Tak, začneme možná tím teda, co se liší, a to jsou v našem případě Ekloti. Ekloti, jestli se nepletu, tak celou jarní část prošli bez jediné změny v soupisce. Tam si myslím, že nebyl jediný transfer a možná tam dokonce nebyl ani jediný host. Za to nedám ruku do ohně už, ale myslím si, že ti prošli čistě s těmi hráči, který měli. Umístili se na 3. místě. Porazili v zápase o 3. Gunrunners, nepodařilo se jim porazit Sinners v playoff, ale jako velice slušný výsledek si myslím. Nicméně vyměnili několik hráčů, takže jejich aktuální soupiska je Kaina Fida, Morisco, Nubik, Fizarezi a ZC. S tím, že ještě mají nějakého náhradníka, The Mix a tak dál, ale
ale o tom někdy jindy. Nemám zatím potvrzenýho Sankyho jakožto kouče, ale já si myslím, že to je jenom chyba. Si myslím, že to je jenom, že když mě to Fida posílal, takže mu to akorát nedošlo, že má ještě poslat, že mají kouče. Takže co říkáte na změny tady? Tady já jsem třeba nečekal změny v Eklotech. Já si teďka nepamatuju přesně, proč to vzniklo, no, ale nebylo by to asi poprvé, kdy prostě tým jako vznikne nějaká ta ponorka, když spolu hraješ, já nevím, tam to jádro spolu bylo s pauzama 2 roky třeba, rok a půl, nevím, teďka z hlavy, Fida, Nubík, ZC a Iziore tam s ním vlastně byl strašně dlouho, ačkoliv měl pauzu. Erko tam byl celou dobu s Kifidou, že jo. Ono je to těžký, samozřejmě na jednu stranu chci si držet stejné jádro, na druhou stranu po nějakém tom čase to oživení. Zrovna u Eklotu si myslím, že tam kluci jako třeba jako rozum mají, tam byli dřív už nějaké rozepře, ale nebylo to tak, že by první prostě problém v týmu znamenal změny, rozpad, cokoliv. Vždycky se to nějak zalepilo, vždycky se nějak dali dohromady, ačkoliv to vypadalo, že se třeba rozloží na 2 tábory. A třeba i to, že v podstatě nechali Zioreda dohrát ligu, i když už byl oznámený v podstatě, že v týmu končí. Nechali ho na ten závěrečný rozhovor. To jenom ukazuje, že tam prostě kluci mají to jako v hlavě jako srovnané a Ekloti z té topky v podstatě se dá říct, že nejsou jediní, prostě nemají úplně takový ten směr toho profi hraní. A pro ně těžké ulovit, že jo, ty týry na hráče, aniž by se museli bát, že jim je za měsíc někdo prostě ukradne, protože samozřejmě ve smlouvách nemůžou toho tolik nabídnout. A není to poprvé, co sáhli po někom, kdo žádné top angažmá ještě neměl, takže já se na to hodně těším, ale současně se i hodně obávám, že to nebude fungovat. Já jsem byl s Eklot v kontaktu, když ještě měli starou sestavu a podle mě tam hlavní důvod té změny je, že jak říkáš, hráli spolu strašně dlouho a ono, když spolu hraješ fakt strašně dlouho, tak už vidíš na některých hráčích, jestli na to mají nebo jestli na to nemají. To může být jeden důvod toho, proč změnili sestavu, protože čas není nekonečný, každý se chce někam posunout a když prostě tým je pořád na té stejné a stejné úrovni. Eklot, jestli se nemýlím, tak už takhle rok se pohybují mezi tou top 5 až top 2 CZSK scény, maximálně vyhráli myslím QD LAN, ale nevím, jestli něco jiného vyhráli, ale pořád nehytli tu topku, pořád nebyli asi to, co by sami chtěli být, takže možná už tak pak tam přišlo, že hele, musím udělat nějaký změny, takhle to nefunguje, někdo se rozhodl, že odejde. A ty dva jejich nový pick-upy, nechci být nějak pesimisticky, přeju to klukům, ale nevím, jestli to bude fungovat. Jsou to strašně dva mladí hráči, Fida tam dělá IGL-ko, jestli teďka bude Sanky i coach. Bojím se, že tam nebudou ty možnosti, jak ty mladý hráči dobře využít a naučit té hře, že aby to vůbec kluci zvládli. Takovýhle kombo, 3 hráčů, kteří jsou zkušenější a 2 takový mladý hráče, kteří potřebují vychovat ještě. Navíc se čeká, jako to je good point, protože navíc teďka čeká jako v podstatě kolikrát, 3x týdně budou hrát zápasy, mají dobře, první 2 týdny v tenhle měsíc teďka, tak vlastně budou mít volnější, to začíná teprve Kuliga, ale jakmile se rozjedou obě ty ligy dohromady, tak je to jednou týdně v neděli prostě 2 zápasy celý, do toho pondělky, čtvrtky Kuliga. Je to celkem hodně věcí na odehrání a na to, aby se ten tým jako sehrával za běhu, je to, uteče strašně rychle ten čas, který je k dispozici. Protože vlastně obě se hrajou jenom 2 měsíce. Jo. My se tady bavíme o tom, že je to dlouhodobá liga, ale oni jsou to vlastně jenom 2 měsíce, 14 kol. Ono, já jsem si v rychlosti tady najeli statistiky a ono, přitom se neviděl jsem víc než asi 2 zápasy Erines a ono se ani nedá říct, že by si prostě vyhlédli Ekloti někoho, kdo prostě fakt jako je jasně nejlepší, dejme tomu v té druhé lize. Tam jsou prostě Sampy, Brut, byl tam systém a pak jako dlouho nikdo. Opravdu Fizarezi i Morisco jako nebyli nějak výrazní a ať už té souhry jako takové, tam toho se tolik nebojím, ale spíš jsem jako spíš zvědavý, než jako si se bojím, tak jestli na to kluci budou individuálně stačit na tu týden na scénu. Že přece jenom jako tam na tebe naletí Sinres, dostane 16-2 v prvním zápase a jako abyste nátlak prostě vydržel. Nej ten stres, no. Teďka dohrát za Eklo, který jsou více mistři České republiky, možná to bude nátlak na ty mladý kluky. A jak říkáš, já když jsem ještě dal v Německu, tak jsem taky projížděl statistiky z druhé kuligy a hledal jsem nějaký mladý kluky, mladý talenty, když jsme dělali změny v sestavě. A právě, že jsem z těch Erines nikoho tak neviděl, že by byl tak v popředí. Jak si říkal, viděl jsem tam Systema a kluky z Brute a Sampy, ale ty Erines, neříkám, že ti kluci třeba na to nebudou mít,
kdo ví, třeba prostě nás překvapí a budou tady k nejlepší z první lize, ale bojím se toho, že ještě mají čas, že ještě mají čas a měli by se ještě vyhrát a nevím, jestli Eklod je zrovna pro ně teďka to nejlepší působisko. Jako, když se podíváme na první tři zápasy, které Eklod čekají v Tipsport Cool lize, tak hnedka první zápas Tipsport Cool ligy je Team Brut versus Eklod, takže taková zkouška ohněm trošku. A ve druhém kole, což znamená ještě ten stejný týden, vlastně vykopáváme 10. srpna a 13. srpna budeme hrát Ekloty dvakrát, to znamená zase první zápas Eklod Gaming proti CZC Esubě a další zápas je Eklod Gaming proti Enterprise, takže hrajou dva ve čtvrtek. Já bych toto konkrétně bych tady asi úplně zbytečně nerozebíral, protože ono už na jaře jsme to měli tak, že v podstatě druhé až páté místo byly vyrovnané až do posledních kol, opravdu tam rozhodoval klidně jeden zápas. K tomu ti přibývou teďka Sampy a Brut. A najednou tam máš minimálně jako pět týmů, které prostě můžou fakt bojovat až do posledního kola a tam žádný zápas prostě nebude prostě nějakým způsobem rozdílný v té důležitosti, kromě nějaké té koncovky. Přece jenom teďka tam byli Bloody Devils, co prostě nestíhali, na druhé straně Sinners, kteří asi budou stále jako dominantní, ale zbytek podle mě je strašně moc otevřený a úplně bych to asi podle mě zbytečně jako rozebírat, s kým začínají nebo takhle, protože tady opravdu každý zápas jako bude znamenat strašně moc. No, ono podle mě hlavní faktor bude toho, co já jako znám jako hráč, že když jsem nastoupil a hrál jsem první ty kule ligy, první tyhle větší ligy, tak jsem měl stres. Měl jsem prostě stres, že ježišmara, někdo mě streamuje, musím podávat teďka nějaký výsledky. A nezažil jsem ani to, že bych z ničeho nic vlastně přišel do týmu, kde byli více mistři České republiky. Já když jsem začínal kule ligu, tak jsme hráli s klukama z Bruté a to jsme teprve poskádali sestavu ještě Virgil, Daxen, Max a prostě úplně jsme byli ještě nikdo na té scéně a právě, že jsme na sebe neměli žádný ten nátlak. Já se bojím, aby kluci neměli nějaký ten nátlak, že už musí dělat nějaký výsledky a to se projeví na jejich psychice a v tom zápase to bude extrémně znát. Ta psychika je neskutečně důležitá v těch zápasech a to podle mě může být jeden faktor, co může ublížit Eklotem. Jako já třeba Ekloty osobně mám rád, ale úplně si nemyslím, že u nich je ten punc prostě nějaké té. Když jsou vicemistři, tak se s nimi počítá jako top dvojka, že? Oni jsou podle mě pořád jako hodně podceňovaní minimálně širokou veřejností a ten tlak tam není jako třeba, nevím, na SUBu, která je pojem, ať už to bude tým jakýkoliv, že jo? Je to pravda. Možná teďka, když jsme u toho tlaku, tak já tady přeskočím k Sinners, kteří zůstávají úplně ve stejné sestavě, to znamená Zetko, Beastik, Shock, Kenny a Neofrak, s tím, že je koučuje samozřejmě dál Efron. To znamená žádná změna, dokonce mě to, jako když jsem si o to napsal, napište mě soupisku, prosím, tak to bylo jako, že by prostě napsal jenom ty Niky a Zdarec. Sedím, že tě kluci nepotrolili, jako upřímně. Ale pod jak strašně velkým, obrovským moc tlakem jsou Sinners, protože vyhráli všechno na české scéně, v zahraničí se jim daří tak, jak se jim daří, to znamená, potřebují zase vyhrát? No, podle mě právě, že Sinners to je taková teďka otázka. Sinners teďka se jim přestalo nějak dařit v Evropě, co jsem tak viděl a slyšel. Nemají tu formu, ale tak jsou přece prázdniny, říkali, že teďka budou mít nějaký vacation na tak týden, dva, takže možná se vrátí úplně zase odznova. Ale podle mě Sinners budou mít čistou hlavu, budou s čistou hlavu do té ligy, dokud se jim bude dařit. Až se jim třeba až zakopítají, až prostě se jim nebude dařit v nějakém zápase a prohrají, tak podle mě tam by mohl nastat nějaký problém. A myslím si, že teďka to Sinners budou mít těžší než v prvním splitu, protože tady přibyly některé kvalitní týmy jsou už déle spolu a jsou více hranější, takže nemyslím si, že Sinners to budou mít úplně easy a pokud jsou opravdu tou top jedničkou a zůstanou tou top jedničkou, tak to znovu vyhrají, ale možná přijde nějaký problém a možná někdo může začít konkurovat Sinners, kdo ví? Ono, ty jsi to nakousl, vlastně oni budou mít teďka tu dovolenou, že nenastoupí tuším do první dvou týdnů, jestli pamatuju dobře, Pavle? První čtyři kola Sinners nebudou hrát v kulize, no. Což najednou potom záleží, co budou mít za program, samozřejmě o té dovolené, jestli tam někdo odletí někam na týden, já nevím, do Egypta, whatever. Ale jakože tam to bude těžké třeba hned ten první zápas, jak se vrátí a pokud předtím nebudou mít nějaké tréninky, kde potkají hned, nevím, Esubu, někoho silného prostě s tou dobrou strukturou. Chceš to vědět? Já ti to rád řeknu. Jakože ta vyrovná z té ligy tam je, jako prohráli už předtím i s Brut, že jo, na jaře v nějakém tom jiném turnaji, takže jako úplně tu nejde asi o konkrétní tým, ale o zakupnutí obecně. Ale to jsem právě zvědavý, v jaké formě se prostě vrátí po té dovolené, protože
přece jenom pokud nebudou hrát třeba CS, pokud si budou chtít fakt oddechnout a dva týdny to nezapnout pomalu, což u některých hráčů docela pochybuju, ale OK. Tak jako to může jako začít skřípat, prostě když najednou spolu nejsi na serveru prostě týmově 2-3 týdny. Jako jasně, ty věci si zapamatuješ, ale na, to, na tohle jsem hodně zvědavý a bude to zajímavá zkouška, no. Jako jo, u Sinners je to ještě zajímavější díky tomu, že oni vlastně jak se vrátí, tak je čeká, že budou muset dohnat ty 4 kola předchozí. To znamená, že oni budou hrát další 4 kola po dvou zápasech. To znamená, hnedka jak se vrátí, tak je to třeba Brut a Esuba v jeden den. Takže to, jak jsme se tady bavili, měli jsme tady vlastně rozhovor si Sinners, respektive měli jsme tady, koho jsme tady měli? Beastika jsme měli, že jo? Beastika, no. Tak ten říkal, že oni se vlastně připravují na ty týmy, že oni si dělají ten research. Takže najednou tam máš dva týmy v jeden den, dva silný týmy, dva týmy, které ti třeba budou konkurovat v té lize a musíš se na ně připravit, prostě na každý z nich a máš tam pak hodinu pauzu mezi těma zápasama. Tam bude záležet, jestli má dovolenou i Efron nebo ne, jestli bude sledovat ty ligy. Ale ono i celkově, ti hráči budou mít v hlavě, že vlastně vyhráli tu předchozí ligu, tak možná může tam přijde nějaký to podcenění soupeřů a zase všichni chtějí sundat Sinners. Každý prostě na té CDS chce dokázat, že je lepší jak Sinners a chce je sundat, ale Sinners tady nemá zapotřebí sundat Esobu, sundat Eklo. Ti už dávno sundali, ale prostě teďka si to jenom musí udržet. A Bůh ví, jak jsou na to teda s formou. No, jak jsem říkal, teďka prý neměli formu nějaký týden, dva a budou mít teďka dovolenou, podle mě si Sinners zařídili tak, že dovolená skončí, budou mít týden na trénink a za týden budou hrát kuligu, protože to si nemyslím, že by Sinners dovolený hnedka přišli a šli by hrát, to podle mě takhle nebude. Takže určitě budou mít nějaký čas na trénink, ale teďka se právě že u těch Sinners ukáže, to jsem říkal i když se složili, že oni budou krátkodobě fakt dobrý tým, vyšvihnou se strašně dobře nahoru, ale jde o to se udržet a postupně se zlepšovat. Tam stačí, aby prostě přestalo se jim dařit, někomu se začalo dařit víc, začnou prohrávat na CZSK scéně a začnou problémy. Jako tady tohle to se říká, že prostě jakmile někdo vyhraje a oni vyhráli fakt všechno a vyhráli to dominantně na té české scéně, tak najednou je tam takový to, co dál a pro ně co dál je Evropa. V Evropě se jim prostě nedaří úplně tak, jak by chtěli. A najednou je možný, že se to projeví i tady na těch českých turnajích, no, uvidíme, pojďme na další tým, který mám potvrzený kompletně, co se týče soupisky, a to je tým Brut, který teda nastoupí v sestavě Freddy, Crazy, Quartz, Blues, Šuplík. A bude koučovat Pepík s tím, že má jednoho náhradníka. Tady jsme teďka trošku jsem doufal, že řekneš, že Subu, protože jsme si řekli, v podstatě byla to top trojka, že jo, z jara, co teoreticky má na sebe největší tlak, ale tak pojďme na Brut. Já pokud si pamatuju dobře, tak je to jeden ze tří týmů, které mezi sezóně udělal tři změny, udělal spoustu změn. No jasně, ale buďme jako upřímní, pokud změníš tři hráče, tak to už není ten stejný tým, jako ať už zůstal in-game leader, tak jako můžeš vyměnit úplně kohokoliv a nikdy to nezůstane ten stejný tým, takže tady ty predikce jsou strašně těžké, ale na papíře zajímavý krok od Brut a jsem hodně zvědavý a trošku skeptický. Já budu upřímný a řeknu, že tahle sestava jim v tuhle sezonu určitě nebude fungovat. Jako když se kouknu na tu sestavu Brut, tak pravděpodobně Brut chtěli tuhle sestavu vybudovat long term, ale ne short term. Ta sestava tam chybí o strašně moc jako z důležitých hráčů, in-game leader. OK, Freddy bude dělat IGLko, ale Freddy podle mě není ten IGLka. Když se řekne slovo IGL, tak si tady každý představí prostě Kerrigan, Glaive a tyhle prostě jména, kteří to už dělají od začátku. A Freddy, já znám Freddyho, je to fajn kluk, ale nemyslím si, že je to ten správný lídr toho týmu, který by dokázal ještě ty mladý kluky prostě takhle vést. A do toho Freddy má být vipař. A Freddy jako main vipo a IGL v jednom týmu, jako já nevím, jestli tohle prostě bude fungovat, jim tam chybí prostě ty důležitý jména, který vyhrávají ty zápasy. V minulých Brute byl Kapsen, který dělal vipo, tudíž IGL neměl takovou další práci jako vipo. A teďka IGLko je i vipař zároveň. Máme tady na světové ceně mají maximálně Fallena, který to je prostě neskutečný jméno, ale tady to dlouho dělal Caparzo, že jo? No, tady je to jako dlouho takhle často dělal Caparzo, ale není to tak, že se rozhodneš z jednoho dne, že budeš vipař a budeš IGL. To prostě nevím, jestli bude fungovat. A dále tam prostě mají dva mladý kluky, Quartz, Šuplík.
můžou být určitě talentovaní a jako kdyby nějak tak znám, dávají docela hlavy, ale pořád mi tam zase chybí někdo, kdo je prostě dobře vychová. Pepíka jako kouče neznám, možná může být on tím, který tyhle všechny hráče takhle poskládá dohromady a bude to fungovat, ale momentálně této sestavě nevěřím na tuhle sezonu a maximálně vidím, že by to mohlo být long term, něco zajímavějšího, ale Bůh ví. Ono Kverca Šuplík vlastně tohle duo mělo původně být s Kaparzem, že jo, právě? Ano. Že Šuplík tam odehrál sezónu a Kverc tam mezi sezónama měl přijít, ale tím, co Brut začali vymýšlet, tak ho vlastně opustil a nastaly Kaparzovy změny letošní číslo 28. Ale jako třeba Blue s Crazym, jakože ti už jako scénou trošku prosluli, jako jsou, že jo? Blue jsi byl na V4, že jo, v nějakém tom evropském mixu. On je hrozně nevýrazný, ale podle mě na něm teďka bude hodně viset. Nevím, jestli tlak je to správné slovo, ale že on může v tomhle týmu, pokud bude správně všechno nastavené a bude šlapat v nějakém jako optimistickém vidění, tak Blue může být, myslím si, tou hlavní hvězdou toho týmu. Těžko říct, to pod Freyne bude fungovat. No. My, co jsme tady měli Tomáše Millera vlastně na konci první sezóny, tak on říkal, že tím, co podepsali Pepíka a následně Freddyho, takže našli dva pilíře vlastně na ty dvě nejdůležitější pozice v týmu, coach IGL, a že chcou prostě to postavit kolem nich. Takže jestli je tohle ta jejich vize, co chtěli udělat, tak jsem rád, že mají nějakou přesnou vizi a nebudou mít hráče, jako změnili v první polovině roku několikrát. Ale jestli to shortem... Tak. Huhy nám vypadl. Huhy se nám trošku sekl. Už je v pořádku, už jsi zpátky. Učil jsem skončil. Short term si říkal. Že krátko. Tak. No, že jakože pokud postoupí do playoff, tak to podle mě bude úspěch sám o sobě. To podle mě bude úspěch, no. Nevím, určitě. Momentálně té sestavě nevěřím, ale asi, jak říkáte, staví to na Pepíkovi a Freddymu, ale chybí mi tam ty prostě další, ty důležitý hráči, jako správný IGL a správný vypař. Neříkám, že Freddy by dělal tu práci špatně, ale určitě by hrál líp na té své klasické roli, když hrál Riflera v SUBě a podobné další věci, no. Takže uvidíme, no. Jako sám jsem nad tím přemýšlel, koho bych třeba tam vyměnil jakože kus za kus, kdo je třeba teď aktuálně bez týmu a nevím, no, jakože samotného mě nenapadlo třeba ideální vypař, který by se tam padl, jako Kapse najednoduše nenahradíš prostě. Je pravda, že Kapsen dominoval, já přesně nemám čísla z toho předchozího splitu, ale Kapsen byl, co se týče vypa, někde úplně nahoře. Top 5. Tak on, no, jakože to prostě, když si vezmeš, že já nevím, když si vezmeš prostě Sinners Esuba, tak kromě těchto týmů, jakože Kapsen určitě nejlepší sniper tady u nás. Jako já myslím, že dominoval druhou ligu, 100%, ale tak to je druhá liga, jako měřítko, měřítko. Já vím, ale tak hráli hráli druhou ligu. A tak já i můžu říct, že Kapsen prostě určitě by je skvělý vypař, je to jeden z nejlepších vypařů u nás a 100% takovýho vypaře nejde nahradit někým. Prostě vlastně. Bez to, no nejde ho prostě takhle nahradit lehce, no. Okej. Je vlastně jediný hráč, který tam zůstal z té předchozí soupisky, se kterou začínali Team Brut hrát sezonu, tak je právě Crazy. Takže mě zajímá, jestli si prostě řekli, postavíme to kolem Crazyho, nebo jako Crazy jediný, který mu tak nějak věříme, aby tady zůstal. Protože tím, že tam vlastně zůstane, když se mění, řekněme, menšina toho týmu, tak je to v pohodě, protože tam zůstane furt ta týmová kultura. Ale takhle vlastně ten, který tam bude přenášet na ty ostatní hráče, ten, který je tam nejdýl, ten veterán, tak je Crazy v tomhle případě, takže ten by měl být takový ten... No, kterému je 17, jo? Kterému je 17 právě, jo? Takže ten by měl být takový ten kapitánskou pásku, jo? O tom jde. No, takže tak to nevím, jestli Crazy jako bude takový... To asi hovoří jako za to, jak aktuálně je to asi nastavená, no? Jakože proč asi na to koukáme, jak na to koukáme? Ať nechcem jakože tady hejtit zbytečně, ale tohle to podle mě hezky potrhuje, si myslím. No. Tak jo, pojďme na tu tvoji e-subu, které já teda ještě nemám definitivní věci, takže to, o čem se budeme bavit, tak je, řekněme, nějakej... Tak, tam se asi nedají čekat změny. Jako jo, dobře. To znamená e-suba, e-live blogy, Slevy, Nio, Luko a Benky samozřejmě na koučovské lavici. Co jsem chtěl říct, a jsem rád, že mi to nestihlo vypadnout mezi tím z hlavy, tak v podstatě... Mně se strašně líbilo, že dobře, Gunners to odnesli v té jarní sezóně, ale že ta top trojka týmu v jarní sezóně Sinners, Esuba, Eklot, tak ty tři týmy neudělali ani jednu změnu, ani jednoho hosta. Prostě jako jediné tři týmy, teď nevím, jestli napříč obou dvou lig, to bych asi kecal, ale z té první ligy určitě, že v podstatě čtyři týmy vyplýtvali úplně všechno, Dart Eagles udělali jednu změnu,
ale tyhle tři jako jediné neudali vůbec nic a to mi na tom bylo strašně sympatické. Eklot změnili, Subasu teďka ze Sinners, že jo, jediní, co nic neudělali a já jsem na ně hodně zvědavý, jak se s tím poperou, protože jsem rád, že to vydrželo, že ačkoliv se tam říkalo, že chvíle mi tam měl nějaké labilní momenty, že se to vypadalo všelijak, samozřejmě nevidím do toho týmu, ale teď, jak bude vyrovnanější ta liga, tak na ně bude daleko větší tlak, protože je podle mě moc jako lidí nevnímalo jako tu jasnou dvojku domácí scény, ačkoliv se nějak stabilizovali, ale skončili dvakrát druzí v těchto ligách. Hmm. Dokonce vzali i mapu Sinners. A na ně podle mě... Dokonce dvě, jasně. A na ně teoreticky jako může být daleko větší tlak než na Sinners jako takové, protože na ně budou jako táhnout taky ty týmy, že jo, a snažit se je sesadit a teď jich bude daleko více. Esuba... Určitě bude, no. Jako... Pokračuj, nechtěl jsem ti skákat. Jo, dobře. A Esuba jako v té první sezóně, ona ne... Byla dvakrát druhá, ale ta jejich základní čas, si pamatuju, že ta první, že ta základní čas Kuligy, to nebylo vůbec výrazný, ty měli tak co dělat, aby se vůbec do toho playoff dostali, že oni prostě nebyli nějak konzistentně dominantní v těch základních skupinách, jak třeba Sinners nebo Gunrunners, tam už ty dva týmy věděli, že prostě postoupí do playoff, ty dominantně porážili všechny týmy, ale když si tak pamatuju, tak Esuba tady prohrála proti Bloody Devils na trainu a to prostě jim třeba taky uškodilo a proti dalším takovým týmům prohrála. Tudíž Esuba v té první lize nebyla tak stabilní a já očekávám od Esuby v druhé této sezóně, v druhé této lize, že budou víc stabilnější, anebo už to prostě si znova pořád nehytnou ten svůj potenciál, tak už pak podle mě po tom mečere budou nějaký změny pravděpodobně. Bůh ví, ale tak teďka už je ta druhá sezóna, bude končit druhý split, začne mečere a teďka už asi potom po téhle lize nebudou žádný změny, takže bych asi očekával až na konci celé té sezóny. Ale Esuba má, podle té sestavy má velký potenciál, ale podle mě to ještě vůbec ani zdaleka nehytla ten svůj potenciál. A teďka trénovali podle mě celý léto, co tak vím, pořád trénovali, takže oni budou mít teďka chuť konečně být ten dominantní tým a konkurovat Sinners. Takže uvidíme, jak se jim to podaří a doufám, že hitnou to, co chtějí. No. Nevím, ta sestava Esuby je za mě individuálně hrozně zdatná, no jako tam opravdu těžko říct, jestli jsou to, že nedokážou hitnout to, ten jejich nějaký pík. Jestli je to opravdu tím, že lidi individuálně na to mají, ale kde přesně může být ten problém? Oni mají nějakého mentálního kouče, toho když porazili si dnes, tak ho hodně zveleboval vlastně blogy na streamu v rozhovoru. Nevím, no jestli je to tím, že prostě už je tam Benky tak dlouho, jestli by to nechtělo nějaké oživení třeba druhého kouče nebo analytika nebo někoho k němu, místo něj těžko říct, nebo jako, nevím, mně prostě ta sestava přijde, že tam se to někdy o tom říkalo, že prostě nejsou úplně vnitřně prostě vyrovnaní, nebo jak to správně nazvat, že jako i kdyby tam ty kola prostě, že strašně špatně třeba nesou, že se jim prostě nepodaří 2-3 kola. Jako na té hře to bylo vidět, že se prostě občas rozpadli úplně. Na druhou stranu, když vezmeš, co kluci jako říkají, tak jak se tváří, tak třeba Benky říkal, v Esubě zůstanu navždycky, že jo. To prostě do konce kariéry budu Esubák. Jo, takže to vypadá jako, že to mají srovnaný, že prostě chcou zatím mít, ale v té hře je pravda, že to občas vypadalo, že se něco stalo, vždycky tam byl nějaký klač třeba od Sinners. A od toho okamžiku, do toho okamžiku to bylo vyrovnaný, pak prohráli třeba 3-1 a najednou se to celý rozpadlo. Ne, mně to se stalo prostě, jak kdyby nějaký prvek chybí, ani ne individuálně, jako třeba to IGL v podání Eliva, Vipo v podání blogy se, to je jako špička tady. Ale, nevím, tam chybí prostě nějaký typologicky prostě jiný hráč, který tam není, jako neříkám, vyměňte to tady tohoto za tohoto, ale mně osobně tam prostě chybí nějaký třeba, fakt jako, typ toho přirozeného lídra, který Alive samozřejmě je dobrý in-game lídr, o tom jako žádná, ale úplně si nemyslím, že to jakože povahou je jako takový ten přirozený prostě lídr, který udlá proslov a prostě ty si sedneš na zadek. Je tam Benky, OK, ale občas to prostě potřebuješ na tom serveru, že jo, co měli top týmy, já nevím, třeba Existence, když plácnu jako random jméno, že jo, co měka napadlo, nebo Zeuse, že jo, svého času, ačkoliv individuálně už na to neměl, tak vyhrál Major, tak jako, nevím, něco takového mi tam asi svým způsobem chybí a to je možná to, proč jako nejsou tak vyrovnaní, jak by asi mohli. Je možná taky přijde, já nevím, jaký byly statistiky v minulé sezóně u Esuby, ale přijde mi, že všichni ti hráči tam nehytli svůj maximální performance peak, mi přijde, protože vím, že třeba Bloky, když jsem se koukal na nějaký playoff zápasy na HLTV, tak Bloky třeba s Vipem byl poslední, měl nejhorší rating, což u Blokyho není prostě, když jsem zhrál s Blokym, tak Bloky vždycky byl ten, co tam dropoval 30, co dával neskutečně moc killu a byl vždycky ten star vipář a co tak vím,
Nekoukal jsem se na všechny zápasy, nevím ty statistiky ze všech zápasů, a když jsem se koukal proti Bloody Devils, tak třeba Blogi mu se nedařilo, občas se mu nedařilo v playoff, a vím, že třeba Levy strašně dobře teďka dává v SUB, Levy je podle mě tam jeden asi z těch nejlepších hráčů, co se týče statisticky, vždycky když se kouknu na SUB, tak Levy tam rozdává totální rakety, ale já si stejně myslím, že prostě všichni ty jména, Blogi, Znio, Luko i Alive, můžou ještě rád o ten level výš, ale já nevím, jako jestli třeba mají nějaký teďka ten slump, nebo jestli se jim nějak nedaří, ale přijde mi, že nejsou na tom jejich performance peaku, že nedávají tak, jak by mohli dávat. Já jsem si tu našel teďka statistiky v rychlosti a nejlepší na tom byl Nio, měl jedna KDčko. A jinak všichni byli kolem prostě jedničky, tam jako blogi máš pravdu, že dokázal prostě dát tu 40 bombu, vyhrát sám zápas a pak daleko se to pět fragu, jako no, no, přeháním, ale jakože ta konzistence jakože i těch výkonů prostě individuálních, tam všech pět hráčů by mohlo být za hvězdu, že jo, kdekoliv jinde. No, mohlo, mohlo, právě že já vím, že Blogis byl u mě, když jsem mu dělal igelku, tak byl vždycky za tu největší jako kdyby hvězdu, on nás vždycky jako kdyby právě takhle tahal a my jsme vyhrávali zápasy díky tomu, že Zetko dával rakety, Blogis dával rakety, Shock stál na sajtu, zabíjel všechny a já a Henky jsme si tam hráli a supportili jsme. To byla naše hra v SUB a teďka nejsem si jistý, jak to tam přesně takhle vypadá, ale právě že mi přijde, že buď tam jde vidět nejvíc Levy nebo Nio, tam byl vidět v té SUB. Levy hodně příjemné překvapení, jakože mě se z SUB líbil asi nejvíc, no, ačkoliv statisticky na tom Nio byl o malinko líp. Mně se líbil, jako SUB přece jenom mají na svém kontě jeden top a to mají nejvíc sledovaný klip z celé ligy. Levy od Igo, ne? Ne, mají na Nuku. Alive na Nuku. Alive na Nuku. Ten Defuse. Tak to se nevidělo. No, to hodně přišel. To je jedno. Ti, co ví, tak ví, ti, co jo, ne... ty dveře! Ty dveře. Jo, ty dveře, dveře, jak tam, no jo. Molotov tohle, a dveře. Tak už vím. No, už vím. Tak, hele, pojďme na Sampy. Myslíte, že Sampy v sestavě Kings of Rekt, Barry, Ditor, Pechin, Dody jako coach a Nicker mají šanci, jako náhradník, mají šanci na to, aby pomýšleli na to třeba top trojku, nebo na playoff, top čtvrku? Když se jim všem bude dařit a budou dávat hlavy, tak určitě, ale chybí mi tam zase IGL. Prostě chybí mi tam in-game leader. Podle toho, co vím, tak Kinzo jde dělat IGLko a jak já znám Kinza, Kinzo je chytrý člověk v CSku, ale to není prostě IGLko. Já jsem mu to říkal už několikrát, nevím, asi třeba Dody ho zkusí naučit nebo tak, ale Kinzo a IGLko mi nejde jako dohromady. Kinzo je skvělý frager, my jsme ho chtěli do NLG, aby byl star player, aby byl prostě ten hlavní frager a teďka jde dělat IGLko. Oni mají neskutečně silný firepower. Kinzo, Barry, Ditor, Pechin, to jsou čtyři hráči, kteří by mohli dělat tu jednu stejnou pozici a to je dávat killy, zabíjet. A to se bojím, aby se to nepomíchalo, aby se to prostě nepomíchalo a nefungovalo, nefungovalo to. To už bylo třeba i u Face, když tam byl ještě Kerrigan a to nebyl star player, tak tam měli tolik hvězd a nedokázali to, aby to fungovalo. A teďka tady máš Sampy, kde jsou čtyři hvězdy, jeden vypář, taky jako dobrý vypář MVP MČR a bůh ví, jestli to bude fungovat. Toho se nejvíc bojím, ale jako kdyby, když každý bude na svým performance peaku, tak určitě se mají všichni docela čeho obávat. Já jsem u nich hodně zvědavý na to, že v podstatě oni už byli nějaké ty, že fotky různě a tak, že hodně času tráví pod vedením Dodyho v tom gaming houseu Sampy, co už vlastně vyrostl jenom kvůli koroně, ještě se moc oficiálně nějak neoznámil, nějaká ta velkom party, stále nás nepozvali na ni. Ale že, jak říkáš, no, že tam je prostě tolik hvězd a tam na té přípravě asi bude záležet ze všech týmů podle mě nejvíce, jak prostě Dodie dokáže připravit, že neříkám, že to IGLko nebudou potřebovat, to potřebuješ vždycky, ale nevím, jakože když se prostě porovnám ty hráče, třeba ze Sinners, tak to je fakt jako tým, pokud měl říct jeden tým, který by se individuálně mohl hráč vůči hráči rovnat Sinners, tak to nebude SUB, ale budou to Sampy. Ale to je prostě ten nedostatek IGLek na domácí scéně. To je dlouhodobý problém a nebo neříkáme to ani dneska vlastně poprvé. Ono to IGLko bude nejvíc chybět, když začnou být problémy. Ten IGLkař není potřeba, když prostě se tady běhá, vyhrává se proti všem oponentům a podobně. Tam je největší kámen úrazu přijde, až se jim přestane dařit, anebo až v tom zápase nebudou vědět, jak se do toho zápasu zpět dostat. Jasně, že Dody může pomoct. Teďka je online, takže Dody v tom může mluvit a podobně. Ale IGLko je přece ten, když se nedaří, tak ten má uklidnit ten tým, aby ten tým hrál pořád na té stejné psychice, jak doposud. Ono, když překročím teďka hranice ligy, tak teoreticky třeba na tu top trojku tohle může stačit nějaký ten YOLO styl s nějakými základními prostě souhrami nebo takhle. Ale pokud měli ambice třeba i do Evropy dostat se, já nevím, do top 50 HLTV,
něco takového třeba, hrát ty turnaje, tak jako na posu na tuhle úroveň jako, jako bez šance, no. Jako individuální skill si myslím, že tam je jako obrovský tady v tomhle tom týmu, to co třeba předváděl i Barry, který hrál vlastně za Universe, ten předchozí split, tak to bylo, teďka to jako bude znít špatně, ale i v týmu Universe tak bylo prostě jako brutální, co tam předváděl. Ale právě tady ta mentální strana by mě hodně zajímal váš názor, protože je tam třeba Ditor, který se furt řeší, že vlastně nechal jakoby svůj tým trochu na holičkách v playoff té minulé části. Takže co takovýhle hráč, jako kdybyste dělali tým, stavili byste ho z tady takovýchhle hráčů? Jakoby já jenom předtím řeknu, že já si v podstatě chystám si preview, kde chci vypíchnout nějaké to přestupy a čistě z hlediska individuálních hráčů, individuálních kvalit, není prostě větší přestup než Ditor do Sampy. Jak to jako nemá prostě konkurenci tady mezi těmi týmy z hlediska nějakého individuálního posunu. Ale mentálně, tady říkáme, že tým nemá pořádné IGL-ko a teď vezmou takového hráče a stejně jako můžou mít pík, že skončí druzí v obou dvou ligách úplně klidně. Tak stejně tak, jako se to může sesypat jako domeček z kareda, jako budou rádi, když se udrží. Během chvilky se to každé sypadlo. Já vím, že Ditora jsem taky vždycky vytvíhával, že je to strašně mladý talent a hodně lidí mi říkalo, že třeba tu psychiku nemá nejlepší a podobně, ale tak to je každý mladý hráč. Každý mladý hráč, co přijde na scénu, tak je takový, že neví, jak se správně chovat, neví, jak zacházet svou psychiku a všechno. A k tomu je potřeba dobrý IGL a coach. Věřím, že tam je Dody, který je to dokáže naučit, ale jak kluky znám, tak všech pět jsou úplně stejně na tom, prostě úplně jsou na tom jako kdyby takhle stejně, takže bude to asi těžký úkol pro Dodyho, aby to všechny tyhle pět hráčů zvládl. Možná je dobře, že ti hráči jdou pod jako organizaci, která má nějakou strukturu, protože co si budem, ono to, jak se vlastně kluci dostali pod Gunrunners v tom předchozím splitu, tak bylo takový trošku jolo, že se vlastně kvalifikovali jako tým bez orgy a pak přešli pod Gunrunners, to znamená na nějaký rozvoj, v nějakou týmovou kulturu, tam vlastně čas nebyl, jo, protože hnedka se začalo hrát. Takže třeba to, že vlastně budou hrát všichni pod Sampy, budou mít kouče, budou prostě nějakým způsobem organizovaní, že se to ukáže jako krok dobrý. Tohle je možná přesně ten příklad, proč jako můžeme být rádi, že kam se scéna letos posunula a máme tu ty projekty s velkými ambicemi, s velkým zázemím, které prostě si dávají si prostě pozor na různé detaily, ať už jsou ti mentální kouči nebo příprava vícečleného realizačního týmu, to je cokoliv. Že opravdu tady na tomhle případě se přesně může ukázat, jestli to dává smysl a pokud někdo prostě ví, jak na to správně, samozřejmě můžeš potkat špatný kus, se kterým se nedá pracovat ani po roce, ale na tomhle případě se přesně může ukázat ten správný směr, pokud by se zadařil, tak kam, jak by to mělo být a jak by to mělo vypadat. OK. Pojďme na černýho koně turnaje, kterým teda nejsou černí tygři, ale je jim za mě Erines Marvo. Takže asi tým, který fakt může jenom překvapit tady v téhle té první lize. Je to nejslabší tým v lize? Nebo není? Na papíře jsou tam dole někde zbrut asi, no. Okay. Asi tak, okay. Asi Erines Brute budou takový ti nejvíc underdogs. OK. Takže sestava Zyda, Stings, Desty, Valencio, Ripley a jako náhradník je tady Oxid. Zažili hodně přestupů, o tom už jsme mluvili, když jsme vlastně řešili ostatní týmy. Doplnili tu svoji soupisku, zůstal tam Ripley a Zyda, jestli se nepletu. A to znamená tři noví hráči, o tom už jsme taky mluvili, takže co myslíte, Erines? Teda, kdybyste se měli tipnout, ne, nic jsem neřekl, na typování ještě se mi se dostaneme, totiž to na vás ještě chystám nakonec, takže jenom tady teda z té soupisce, co na to říkáte? Tohle je zase naopak jako mix, kde je těch problémů, podle mě jako potenciálních problémů jako je více, není to prostě jeden typ problémů, který to může celé zbořit, ale je tu více, ne problémů, ale spíše otazníků, že o to, co jsme říkali u Eklot, kam přešli, že Morisco s Fizarezim, když si vezmu, že jim někdo ukradl, dejme tomu, dva nejlepší hráče, ať už je to statisticky pravda, nebo z hlediska nějakého gameplaye, to asi teďka rozebírat nebudu, ale jestli jim vezme někdo dva nejlepší hráče a zůstanou tam dva nějací další, kdy vlastně Jake ještě tam jako pátý odpadl, tak stejná otázka, budou na to mít individuálně, jak se jim prostě bude hrát proti těm týmům ala prostě Sinners, Esuba, oni vlastně nestačili pořádně ani v tom původním složení na Sampy a Brut v té druhé lize. Takže tohle je jako ten největší asi otazník. A pak samozřejmě chemie. Jako Valencio se s Destym sice znají dobře, ale Valencio nikdy za hvězdu úplně nebyl.
Těžko říct, jak na tom bude tady v té hierarchii týmu, jak bude postavený. A já jsem hodně zvědavý na Stinkse, protože on sice nějakým způsobem patřil mezi ty lepší hráče v Universe už loni, když se snažil vlastně udržet v té první lize. Ale jakoby pro mě to asi ten nejvýraznější hráč, ačkoliv je to zvláštní, že tady Dusty jako mistr republiky. Ale mně se Stinks jako, pokud bude vyrovnaně hrát, tak mně se jako jeho výkony hodně líbily. Asi tak nějak, no mně přijdou Erines takový no chance godsend, prostě takový ty left outs. Ale jako je tak, to jako nejsou úplně ty pravý left outs, jak poskladali godsend a godsend ten tým, ale když si vezmeme, tak Dusty, Valencio dostali, že jo, kick ze Sampy, Zajda, Ripley zůstali v Erines po tom, co jim odešli dva hráči, a Stinks, to ani nevím, ale to tady vidím v 8 sestavách za jeden týden, takže to vůbec jako nevím, s kým tak hrál a s kým hraje nebo tak. Ale jak říkáš, asi Stinks je tam takový ten nejvýraznější, protože Dusty je IGL, Valencio nikdy nebýval takový ten top fragger, Ripley, Zajda, neznám té jejich role. Je to takový tým, který buď bude nejslabší, anebo prostě může překvapit tím, že je každý podcení. Jedno prostě z toho, že můžou podcenit a tím můžou dominovat, anebo prostě jak je to i na papíře, tak bohužel se jim nebude dařit. Mě strašně mrzí, že jak to byl prostě ten tým těch outsiderů, kteří překvapivě postoupili do ligy, když vlastně v baráži porazili Universe, což je paradox, že Casting přestoupil, ale že mě jako mrzí, že prostě jako pětice takových outsiderů nezůstali pospolu, jako tam ten prvek potom to překvapení, že už jsou opravdu sehraní, hrají spolu i z měsíců, to bych se na ně opravdu těšil. O to víc mě mrzí prostě, že si nechali dva hráči ulovit od Eklotu, ale tak hráče chápem, jako je to logický krok dopředu, ale je to za mě velká škoda, že nezůstali pohromadě. Okay. Takže zbývají nám dva týmy, ani u jednoho z nich ještě nemám definitivně potvrzenou soupisku. Něco proběhlo sockama, ale není to určitě, nebo nemám nic potvrzeného, takže pojďme začít možná Dark Tigers, což byl tým, který přinesl sebou asi největší individuální hráče, nebo individuálně zaměřený hráče. Byl tam třeba Moonlicher, který absolutně dominoval i tu první ligu. To, co tam předváděl, tak bylo velký. Máte někdo třeba potvrzenou soupisku z nějakého šuškání tady pro tenhle tým? No. Soupiska je veřejná, že jo? Jenom soupiska je veřejná, oni to asi ještě neposlali, no. Jako Enterprise to je stejný příklad. Každopádně k těm Dark Tigers to zůstane u tady Max a Lastík. A ty posílí trio Zioret, který byl ve Klotech, že jo? Mangus, který byl hodně výrazný v Universe. A pátým hráčem bude Veamo, mistr republiky, stejně jako jsme se bavili o Destin, takže taky no. Je to podobně zajímavý mix, myšmaš, který jsme tu měli na jaře, kdy jsme taky moc nevěděli, co očekávat. Blue byl po strašně dlouhé době na domácí scéně. O Monlicherovi jsme do té doby pořádně neslyšeli, ačkoliv byl třeba na Mature a najednou velká hvězda ligy. Tady opravdu těžko soudit, to je jako podobný případ, když vyměníš tři hráče, stejně jako Brood a Erines, tak se jako odhaduje strašně blbě, ale na papíře si myslím, že můžou zase hrát třeba kolo toho pátého místa a ťukat na ty brány toho playoff. A to jak ovlivní, že odešel Blue a Moonlicher, vlastně to, že odešel Lons, tak ten si myslím, že úplně nedominoval tu hru, ale Blue to bude to pocítí ten tým určitě a Moonlichera pocítí hodně. Uvidíme, tak Honest nebyl hvězda, že? On měl tu svoji roli v týmu a tu plně podle mě hodně dobře. Tam to bylo tak nějak tak a podle mě špatně poskarání, tam ještě byly ty takový to velký drama, když odcházel Moonlicher a Blue na těch sociálních sítích, takže to se taky hezky četlo. Ale celkově Dark Tiger se měl, ta jejich první sestava se měl rád za ty jejich jména, že to prostě bylo docela fajn poskarání, bohužel jim to nevyšlo. A teďka, když vzali Veama, Manguse a Zioreda, mají hodně silný firepower a Veamo jako IGL je podle mě skvělý IGL, fakt jakože super IGL, ale já si myslím, že on má ten styl, dělá styl IGL-kování, který sedí hlavně těm hráčům z Extatu. Vždycky, když Veamo byl v jiném týmu, tak se mu nedařilo. A jakmile přešel zpět k Destimu, Pechinovi, Fragedovi, tak hráli dobře. A se zvědavý, jak Veamo se s touto sestavou popere, protože to jsou hráči, který prostě nikdy pod ním skoro tak nebyli, jestli se nepletu, Max možná dřív pod ním byl fakt jakože dost dávno, ale sestava vypadá skvěle. Mangus je fakt skvělý hráč, Max je taky určitě skvělý hráč, Veamo dobrý IGL, podle mě to má potenciál fungovat, pokud najdou ten styl, který bude vyhovovat všem a dokážou ho tak dobře hrát. Takže určitě se na Dark Tigers těším a bude takový ten černý kůň a podle mě můžou překvapit docela dost slušně. Ono vlastně i na jaře měli nějaké tři prohry, tuším na začátku, kdy se jim vůbec nedařilo, pak vyměnili toho Lose, že jo, konečně toho Maďara, co s nima hrál. Mm-hmm.
A pak se nějak dali dohromady, začalo to fungovat. A tady jsem zvědavý, jestli nastoupí vlastně hned do toho prvního kola naplno. A pokud mám říct jednoho hráče, tak já se hrozně těším, jak bude hrát Mangus, protože on vždycky byl v takových týmech, kteří byli hodně za ty velké outsidery. Tady aspoň jsou Darth Tigers v roli toho černého koně. Protože on sice statisticky nepatří úplně ke hvězdám, měl nějakých 0,89 KD jako v té základní části. A byl nevyrovnaný, že jednou tam měl, já nevím, 3,20 v zápase. Když týden předtím dal prostě SUB 36 fragů, když prohráli. A on když zapracuje, když se prostě s ním bude dobře pracovat, když Veamo ho v nějaké té týmové hierarchii správně nastaví, bude to fungovat. Nevím, teďka kluci, jestli mají nějakého trenéra, to bych kecal asi. Myslím, že nemají. S někoho hledají nebo takhle. Ale já jsem na Manguse, to je pro mě takový mentu watch, jakože na kterém jsem zvědavý, jestli třeba nebude ta hvězda, není to sice vypař, ale něco jako byl Monlicher na jaře. No, Manguse jsem taky měl v hledáčku, když jsme dali do toho NLG nějakého hráče, jak jsme taky přemýšleli o Mangusovi, protože on mu se asi nedařilo tu minulou část, ale vím, že měl skvělý výsledky buď v minulých týmech a vždycky se o něm mluvilo, že byl takový ten frager a taky určitě se na něho těším a taky se těším i na Zioreda společně s Maxem. To jsou hráči, kteří mají určitě taky co dokazovat, že pořád na to mají a pořád můžou rozdávat hlavy a hlavně se těším na Veama, jak tento tým dokáže vést, protože Veama je podle mě fakt skvělý IGL a teďka je to pro něho výzva, no. Máte i Supermana, tak uvidíme, co z toho dokáže. Jak on paradoxně ten tým jako z těch různých prvků, o kterých jsme tady různě bavili mezi těmi týmy, tak mají víceméně všechno. Ono třeba o Lastíkovi jsme tady ještě nezmínili, ale to je přesně takové to lepidlo, co do toho týmu potřebuješ, když jako nechceš mít samé hvězdy a on jako podle mě tuhle roli jako plný dlouhodobě dobře, ať už byl v Universe nebo i v těch Dark Tigers, jako když porazili Esubu na jaře, tak prostě on byl a v těch důležitých pozicích ho zvládli, ačkoliv není za hvězdu a tito hráči jsou kolikrát tím nejdůležitějším a jo, taky. Lastík přináší štěstí. Dobře. Tak, máme tady poslední tým, kterým ještě do nedávna byli Gunrunners, kteří ale CSGO sekci pustili a kluci si našli jako nový tým Enterprise. To znamená, Enterprise je zastoupeno v obou prvních ligách, jak v SASE League, tak v Tipsport Coolize. S tím, že převzali asi většinu hráčů vlastně Gunrunners, to znamená, zůstává tam kapitán Experience, zase to soupiska není v podstatě potvrzená v tomhle okamžiku, takže zase nebudu úplně to, i když na Facebookích nebo na socialu, jak říkáte, už proběhla. Když vezmu Gunrunner, když vezmu Enterprise nový, tak tam to bylo hodně prostě o té individuální hře. Oni to kluci aj říkali, že prostě byla to střelba, byla to to, že dokázali, nebyla to nějaká divoká taktika, prostě byli schopni ty soupeře přehrát. Co myslíte, že se změní pod vedením Enterprise? Podle toho, co tam je teďka za stav, oni tam mají, koho tam teďka vyměnili? Tam přišel systém akorát místo toho editora. Místo editora, ale tak Azák tam, místo Azáka je Lukas P, či? Jo. Ano, Lukas P, Experience, Forzy, Twist a ten systém. Jo, no, nevím, Enterprise podle něj budou nabízet profesionálnější podmínky, bohu ví, jestli možná to bude full time, nevím, nejsem si jistý, ale asi bude nabízet lepší podmínky a Gunrunners, proto změnili to působiště. A celkově, podle mi to přijde jako takový ten tým, který běhá a zabíjí, pořád podle něj bude takhle tímto stylem pořád hrát a podle mě to bude pořád stejný, ne-li lepší, kvůli tomu, že už spolu mají víc a víc nahraný, takže už se víc a víc budou znát, takže možná to bude o něco zase lepší. Oni to nemají rádi, že se jim takto říká, že v podstatě takticky nemají vůbec žádné podhoubí, že vždycky v rozhovoru se to na to někoho Lukase nebo tak zeptali a že to vůbec není pravda, že to vůbec takto nevnímají. Ale jakože na jednu stranu, pokud nejsou prostě ten full-time tým, což podle mě pořád nejsou, Enterprise mě malinko zklamali, když to vlastně oznámili tu původní jarní sestavu, jsem o nich čekal trošku víc, nějaké větší ambice vzhledem k tomu, kdo za tou organizací stojí. Ale proto nečekám, že tohle bude full-time tým, jako nějaké penízky tam asi budou, ale mi vypadla ta myšlenka, tyjo. Spíše to proto, aby zůstali prostě nohou do dveří na té scéně. No jasně, jo, já jsem chtěl vlastně navázat na to, že oni sice jako se zdají, že jenom běhají a střílí, ale ta nějakým způsobem ta jejich jednoduchá hra, tak jako chodí na střílet, to je základ, že? Ale nějaká ta jejich jednoduchá hra, kdy mají naučené prostě fakt jako nějaké základní prvky ve dvojicích nebo takhle, co spolu hrajou Face City, Twist a Spol, což dřív jako s Ditorem jako hodně fungovalo, tak na jednu stranu jako
to jako na ty týmy, které jsou takticky strašně svázané, to může ve výsledku jako fungovat. Což na jaře fungovalo v obou dvou ligách, ačkoliv se to zbořilo na konci a nebylo z toho ani jedno stříbro, ani jedno finále. Ale to je jako tým, který prostě s ním se nepočítal ani v jaře, na jaře. Teď s ním podle mě taky moc nikdo nebude počítat, ačkoliv víc asi než předtím, vzhledem k tomu vyrovnanosti. Ale jako myslím si, že minimálně jedna top trojka z toho bude. Jako určitě, jako Enterprise, jako když řeknu, že oni jako běhají a střílí. Ono jako se to občas teďka, ono se to řekne, že to může být špatně, ale podle mě ono to CSko se i takhle začíná hrát i na té světové scéně. Ono se to hraje víceméně to CSko přes pravděpodobnosti a už se nehraje to CSko jako v roce 2014, že se sedí na místě, čekají se, jak se rozházou smoky 20. sekundě, execute, smoky, utility. Už ta hra je víc dynamičtější. A tím právě, že teďka těží Enterprise, jelikož oni jsou ten tým, který se nebojí, který má na to ty, který prostě se nebojí do nějakého takového nesmyslného duelu nebo udělat nesmyslný play a to těží, to je jim právě, že vyhovuje víc než ostatním týmům a v tom jsou dobří, ale nevím, jestli jsou dobří v té už té taktičtější hře, když prostě už bude něco důležitějšího, jak jsme viděli vždycky v playoff, nepředvedli takový výsledek, jaký předvedli v základní části, tak když už o něco jde, tak už to není tak jednoduchý dělat takovýhle play, takovýto agresivnější stery a podobně. A tam už je potřeba trošku ta struktura a je tam potřeba nějaký IGL, který ty hráče dokáže do toho dostat a dokáže poznat, jaký styl zrovna bude to nejlepší pro ně. Oni těžko říct, oni podle mě tak to ani hrát jako nechtějí, takže jako tam si myslím, že opravdu je to 5 hráčů, no minimálně většina, nevím jak to se systémem přesně, s ambicema, ale že to jsou to opravdu hráči, kteří podle mě mají stejný cíl a stejný nějaký pohled na tu hru, že oni v podstatě experience se vrátil ke hraní, protože ho bavilo tady s touhle partou hrát a teďka s tím pokračuje, když mají nové zázemí. Lukas P. se taky vrátil, když byla korona, neměl co dělat a taky mu to přesně vyhovuje, takže ono ve výsledku jako to, že je to správně postavené ten tým, ačkoliv jsou to v vozovkách jako zbytky, které prostě už neměly žádné angažmá, tak jako není vůbec na škodu a to, že takticky nejsou možná tak schopní jako tým, tak si myslím, že o to víc jsou schopnější třeba v těch dvojíčkách, trojíčkách prostě při defendu na plentech, že jako vědí o sobě přesně, co dělají a hrají hodně instinktivně, jakože a la face it, že to někdy jako může být jako ku prospěchu, že si s tím nelámou ani tolik hlavu s těma zápasama a viděli jsme to sami na jaře, to jako není třeba rozebírat. Já jsem zvědavý, jestli třeba v té finální soupisce, která mě přijde, nebude nějaký coach nebo někdo, kdo by ten tým vedl tady po téhle stránce, jestli se Enterprise neřeknou, hele, pojďme tam někoho nasadit. Není tam Tečko? Tečko má Tečko, tam psal něco, že bude analyst, analytik nebo něco takovýho. Analytik jo, jako in-game coach, myslím, vyloženě prostě. Tak bohu ví, jestli nenastoupí jako do pozice toho trenéra, podle mě to by byla škoda, kdyby jednou jako analytika neměli by trenéra, tak. Těžko říct, jestli to pro tenhle tým ten správný člověk, no. To úplně nejsem přes. Tečko je víc taktičtější než tihle kluci, ale určitě jako ta sestava vypadá skvěle a tam není vůbec problém toho, že jsou takhle dynamičtější, to právě že jim vyhovuje, ale aby právě že dokázali to utáhnout v těch playoff zápasech a aby se nebali i v těch důležitějších kolik zápasů. Bylo trojky prostě, no. Ty behodničky vyhovuje už v té základní části podle mě. Tak, pánové, jdeme do velkého finiše. Já jsem zvyklý, vždycky, když jsem měl podcasty v Rainbow nebo o StarCraftu ještě svýho času, tak jsem se pak kluku ptal, že jsme vždycky řešili třeba GSL, že je upcoming, nebo prostě byly majory upcoming. A já jsem se jich vždycky ptal na pořadí a chtěl jsem to po nich, ale aby to nebylo tak jednoduchý, aby to nebyl prostě tip na pořadí. Tak já jsem se vždycky ptal na takový tři kategorie typů. Jedna ta kategorie byla, co si opravdu myslí, říkali jsme tomu mozkovej typ, jo? Takovej prostě, co si fakt myslíš, že jako vyhraje. Druhej typ je srdíčko, to znamená, co by se ti nejvíc líbilo, aby se stalo v té lize. A třetí typ byl nějakej a ten nebudem tady realizovat. Ten byl úplně, to byl úplně jiná část těla. To bylo, kdo takovej nejodvážnější, řekněme. Ale ten tady nebudeme dávat, takže já po vás budu chtít, kdo si fakt hlavou myslíte, jaký bude pořadí v lize. Pojďme třeba top 4, pojďme playoff. Tak Sinner se asi shodneme všichni. Vyhrál tu ligu. Dáme na jedničku, no. Sinner zabíral na jedničku, no. Ok. Píšu si u vás Sinner. Nebudu to používat, až se potkáme po lize určitě. Ano, já tady to trošku přeruším, jakože my teďka chystáme nějaké vůzovka power rankings jako s komentátorem a tak, takže já když tady řeknu názor a pak v novince budu mít úplně jiný, tak to bude vypadat super, ale
Jako za týden můžu mít jiný názor, že jo? Jako názor se mění, od toho je to názor. Tak to je přesně to, že jo? Říkal, tři různé rankingy záleží v tu chvíli, čím přemýšlím. Přesně tak. Kde máš krev? Sinners jsou na prvním místě. Kdo na druhým? Jakože je to asi hodně bold predikce, ale já řeknu ty Sampy. Já věřím, že se dají dohromady natolik, no dají dohromady, že jim to bude fungovat a že se nesesypou a opravdu dotáhnou to až do finále. Huj, Sampy, Lekr. Já tady rozhoduji mezi třemi týmy, no. Sampy, Enterprise, Esuba, rozhoduju se. Já tam dám Esubu, protože si myslím, že Esuba už že Esuba předvede to, co vlastně dokáže. Když budou druzí, myslíš, že to bude stačit na to, aby zůstali spolu? Do mečera určitě. Do mečera ano, ale myslím si, že oni pořád všichni tě radši chcou mířit na ty top 1 příčky, takže uvidíme no. Já si jako dávám Esubu jako druhou, protože bude konkurent podle mě Sinners, pokud předvedou to, co mají. OK. Třetí místo, Huy. No je to těžké, no, jako já jsem třeba, si třeba myslím, že v jedné z lig třeba Esuba vůbec nebude v top čtverce. A to jsem jako třeba zvědavý, jak moc budou podobné ty výsledky těch jednotlivých soutěží. Ale se každá hra je trošku jinak ještě ke všemu. My hrajeme jakoby no právě. jednu mapu a zatímco E-League hraje dvě mapy hnedka, vlastně dvě no, kola jako tam jde, hnedka za sebou. Tam jde pak i o to playoff, že jo? Protože Esuba, pokud se nepletu, šla do playoff Saska E-League ze 6. nebo možná 5. ale podle 6. místa, že v posledním kole potřebovali vyhrát 2-0, aby tam vůbec postoupili. To u nás potřebovali jako taky vyhrát, že prohráli proti no BDS. Jo, ale u nás čisté místo jim nestačilo, že jo? O to jasně, nevíš? Jasně, že myslím si, že neříkám teďka třetí místo, ale myslím si, že v kulize Esuba nepostoupí do playoff. A třetí místo nevím, no, jakože řeknu ty Enterprise, že tentokrát jako to vlastně zvládnou. Že v jedné lize jsem řekl, že skončí top 3, tak dáme to u nás. OK, Enterprise a Lekr říká já dávám třetí Sampy třetí místo. Třetí Sampy. OK, takže na bramboře, Huy, koho máš na bramboře? DTG nebo Eklot, no, to je to je těžké rozhodování. Lekr, nemáš už to rozhodlé ty třeba? Já už mám rozhodlý, že mám Enterprise na té čtvrté příčce. Okay. Jako, ne že bych jako nějak tak nevěřil Eklu nebo Dartagros, ale tohle mi tam sedí tak nějak víc. Ty to máš posunuté s tou Esubou, no? No, já jsem jako přidal tu Esubu, no, jako přemýšlím, ale přemýšlím jako, dává mi smysl, jak říkáš ty, Huy, že může se stát, že Esuba vůbec nepostoupí do toho playoff. Může se to stát, ale já právě, že beru ten nejvíc optimičnější no, scénář no po Esubu, že se proberou a základní část projdou jak třeba Gunrunners minulou sezónu a projdou do playoff a tam už budou víc confident. Tak jo, takže já dávám čtvrtý místo Enterprise. Dej mi čtyřku, Huy. A za tebe myslíš Dartagros nebo Eklot, jakože kdybys měl říct jako tyto dva týmy vůči sobě? Já? Ne, to říkám Lekrovi. Já si říkám. Já asi bych řekl Dartagros, než ty Eklot. Já řeknu Eklot, jakože já jim faním v tom jejich projektu prostě, jak to mají nastavené, že zkouší vzít opravdu v úzovkách no-name hráče. A přejím jako tímhle jim jako tak přeju jako hodně štěstí jako na dálku. Jako je dobrý, že jste každý typli jiný týmy, ale oba máte dvakrát S-ko a dvakrát E-čko. Dvakrát týmy od S a dvakrát týmy od E. Nevadí, pojďme, Eklot, Esuba, to je jedno. Pojďme na srdíčko, koho byste tam rádi viděli v top 4? Tohle je jednoduchý. Kam tě to táhne? Začneme teďka, Lekr. Začneme u tebe, Lekr. Takže mám jako čtyři týmy říct, který ani jako mám říct jako čtyři týmy a nezáleží na pořadí, nebo? Řekni čtyři týmy, první až čtvrtý, jak by se ti líbilo, jo, kdyby ta liga dopadla, typ sportku jak liga. Jak by ta liga dopadla? Líbilo by se mi, kdyby, tyjo, no, kdyby někdo sesadil Sinners, jakože rád bych viděl, aby Sinners pořád byli to bedna, ale chtělo by to něco novýho, třeba aby někdo sesadil Sinners. Jo, takže asi bych to třeba dal tak, že řekněme, že Esuba první, dáme třeba, že Esuba první, kdyby byla, Sinners by byla druhá, třetí Sampy a čtvrtý DTG. Já přemýšlím, koho dám prvního, no. Já jsem jako dal někoho jiného než Sinners, jakože rád bych tam viděl, jaký se zase Sinners, aby byli top 1, ale aby jsme pořád jenom říkali Sinners top 1, tak dáme nějaký bold prediction. Chci tam dát něco jiného, no, ale jakože k tomu doplním, že pokud by Sinners neměli skončit první, tak určitě neprohrajou ve finále. Myslím si, že v Biopětce nikdo na domácí scéně neporazí. To je Biopětka zase? Jo. Jestli bude, takže neřeknu, srdíčkem je z Hecu, neřeknu ani na prvním, ani na druhém místě, jakože bold prediction, že prostě vypadnou už semifinále. Co tam do finále, no? Jakože tam tu ty Sampy.
Enterprise Sampy, dám na první dvě místa. Enterprise Sampy. Sampy Enterprise, sorry. Sampy Enterprise, OK. Sampy NT... Přemýšlím si to vůbec srdíčkem, jakože to je spíš takové jako... To je spíš jenom takový koky, to je prostě takový ten už koky, to, to už je na třetí kategorie. Že co kdyby si nerozdal, to už je takový co kdyby si nerozdal. Jako chtěl jsem říct Eklot, jakože chtěl jsem říct Sampy Eklot, ale nevím. Já bych si to rozhodoval další 20 minut. Tak. Ok, ok, nebudu tě trápit, takže já píšu třetí Synrass a pak ti napíšu Ekloty. Ekloty dvakrát čtvrtí, no. Ekloty máš dvakrát čtvrtí, to je srdíčko teda. Nevím, tady mi třeba chybí Dark Tigers, no, ale jako nevynechám Synrass, že? No jasně. Tak jo, takže já to tady mám, já si to uložím a potkáme se za dva měsíce a budeme se bavit k tomu, jak jste dopadli. Nicméně, myslím, že tam nějaký pivo někdo zaznělo, že se hraje o pivo, nebo něco takového. Každopádně, máš tam, Huhy, nějakou otázku, takovou tu závěrečnou, ze strany veřejnosti? Teoreticky jo, hned od začátku, když to tady zaznělo hned na začátku, jak jsme si říkali, že je rozdílný jeden tým, jeden tým mezi těma ligama, tak já jsem přemýšlel vlastně, kdybych si řekl, že jaká by bylo ideální složení ligy, nebo ne, já samozřejmě. Jaké by bylo ideální složení ligy, kdyby tady bylo opravdu top 8 celků hrálo v té lize. S tím, že prostě jestli je ta kuliga opravdu top 8 celků u nás nebo ne. Jakože tam opravdu někdo chybí, teď jako nebudem počítat tvůj projekt F, že jo, Lekre, ale jestli prostě si myslíte si klidně jako vy, jestli prostě složení, ať už jedné nebo to druhé té ligy, je to top 8 domácí scény nebo ne. Ono upřímně, tady ani víc těch týmů jako není. Jakože když se kouknu, když tam mám tu tabulku na těch top 8 týmů a v té druhé lize jsou Universe, Gravity, Bloody Devils a Defeaters. Jako nejsem si jistý, jestli Universe považovat za tým, jestli Gravity momentálně považovat za tým. Tak Bloody oficiální Devils. Nejsou, no. No, že to prostě nejsou nějaký oficiální týmy, který tady budeme. Defeaters možná ano, ale tak to už je takový ten devátý tým a já si myslím, že těch top 8, to ani víc těch týmů není. Kdyby... Ono ty týmy, kdyby jsou teďka prostě rozložené, že prostě se třeba jsou třeba tři a našli si nějaké jiné hráče, tím, že není kuliga, tak nemají žádné deadliny, že jo, aby byly oficiální. Hrajou si tam nějaké one night standy, jednou s nějakým jako hostem, jednou ne. Každou kvalifikaci hráli třeba neofighti, jo, do cool ligy. To je pravda, ale to je tým do druhé ligy, no, ten Neci a spol klasicky. Aha. To je tým do druhé ligy prostě, no. To je tým do druhé ligy. A jako ono by se tady dalo se skladit pro ně třeba dva další týmy, kdyby tady přišel Guardian se skladal nějakou sestavu, kdyby tady přišel Oscar se skladal by nějakou sestavu a dalo by se tu ještě nějaký prostě Caparzo, Queston by se tady dalo pořád ještě pár těch týmů prostě poskládat, aby to nějak takhle fungovalo podle mě. Ale momentálně co tady je za týmy, tak těch top 8 je podle mě už jako maximum, co tady dokážeme z té CZSK scény vytěžit. A co říkáš na Rams? Když jsou v té Sky League a udrželi no to, se tam. To je evropský tým, to už je zase evropský tým. V České tam lize, už, jasně. Tam je evropský tým v České lize, no, tam jsou bohužel jiný pravidla, no, tak to jsem taky. Tady jsem hrál v No Limit, tak jsme přemýšleli, kdybychom vzali jednoho Čecha, tak hrajeme Sasku. Tak můžeme hrát Sasku, tak můžeme hrát kvalifikaci do Sasky a můžeme se dostat do Sasky. Ty pravidla tam jsou takový benevolentnější pro ty evropský týmy, takže tam stačí 20 CZSK a můžeš hrát. To si pamatuju dokonce. Je to sice z jiné hry, ale že loni na Mečero, že už u nás se může hrát 3 plus 2 ve všech našich soutěžích, kdyby od Playzonu. A. Tak ono v LoLku hrálo nejvyšší německou ligu, což je třeba top 3 evropská liga v rámci nějakého toho nižšího spektra. Tak tam byly prostě tři Češi, nebo dva Češi, jeden Slovák. A normálně na férovku jsme se jich prostě ptali, jestli nechcou hrát Mečero, že jim to pravidla dovolují, jestli nechtějí se sadit SUBu prostě po x letech a podobně. Ale tam to bohužel neklaplo, že nějaké smlouvy a tak podobně, ale takové příběhy jsou občas jako zajímavé, si myslím. To je jedna z těch věcí, kde jsme se ještě třeba nepotkali, co se týče sjednocování těch pravidel, ale co ví, co třeba někdy do budoucna, ale já si myslím, že tam už je pak o tom, kdo to pořádá. My jsme to myslím rozebírali, ne, v tom našem podcastu dva měsíce zpátky, jestli pamatuju dobře. Kam každý prostě chce mířit s tou ligou jiným směrem trošku, takže tam já si myslím, že každý si prostě jde to svoje, co mu vyhovuje, no. Ale z hlediska, jak říkáš ty, jak jsou třeba, by se tady dali poskládat třeba nějaké dva další týmy nebo tak. Ono je to jako zajímavé, já si pamatuju, když Caparzo skládal vlastně Gravity a den před deadlinem na jaře, když mu ukradli hráče, tehdy nevím, kdo to přesně byl, jestli to byl Brut nebo kdo, to je jedno. Bruti myslím, že tak, si... Že se prostě opravdu se sešlo x lidí a prostě se fakt procházeli různé, že jo, turnaje v historii ano. A prostě hledali se všichni free agenti a ono jako poskládat dva týmy, jakože to bys poskládal, ale pak by tady nezůstal vůbec nikdo už bez týmu, jakože z těch jako rozumných hráčů. Kdybys tu druhou ligu semlel, tak bys z toho poskládal ještě dva kvalitní týmy. Ale musel bys to všechno vlastně rozložit a
a poskládat. Jako to je možná to, proč jako třetí liga jaká je, protože opravdu 16 týmů, to je jako strop, jako nevím, no, víc než 16 týmů, to asi jako nevím, kde to chcem vzít, no. No, jako já si myslím, že ta druhá liga, tam už nejsou prostě jako nějaký ty týmy, tam už jsou spíš ty mixy, anebo prostě už to není tak, jako už to nejsou ty týmy, no, už tam prostě nejsou ty hlavní týmy a jako CZSK se na se pořád rozrůstá, může se stát, že za rok, za dva roky tu budeme mít 16 konkurenčních týmů. V Německu třeba, když jsem hrál, tak v Německu tam byla první hlavní divize, kde bylo 10 týmů a pak byla druhá liga a ta se dělala ještě na dvě nebo tři divize a tam všechno bylo jenom týmy, to bylo prostě všechno nastakovaný týmama a tak tam je skvěle udělaný ten ekosystém, že tam se to prostě skvěle obměňuje. A třeba se taky toho takhle dočkáme za chvilku. Jako v té, já si dělám na tu druhou ligu a tam opravdu jako jsem zvědavý, jak ty sestavy budou vůbec vypadat. Jako no. Ono, ta druhá liga teďka nebude streamovaná, na jaře, že byla polovina. A ona bude streamovaná, ale ne na oficiální kanál. No jasně. Že jako tam ve výsledku jako už asi není pořádně ani nalákat. Jako tím, že na jaře tam byly Sampi a Brut, tak jako aspoň nějaký no. ten motor tam byl, ale teď, že ho skončili i Uno v podstatě už nehraje, Tomkej za spol nehrajou. To jako Bloody Devils už nějakou sestavu mají, ale kromě Kokainy tam nikdo nezůstal. Kdo ví, s kým řádka Parzo, kdo ví, co piknou Universe, Defeaters taky změny. Jako kdo ví, kolik týmu tam vůbec nastoupí, no. No jako sám jsem na to zvědavý, protože tady ještě deadline za náma není, takže sami jsme vydaví ještě uvnitř, ale těším se, že o tom budu jako psát novinky, jako nějaké nové tváře třeba na scéně s Faceit. Třeba no, třeba nějaký nový talenti tam budou. Přesně okay. Tak, je potřeba. Takže na otázku. Aby měl koho objevovat Lekre, že? Přesně tak. Takže na otázku, kdo chybí v top 8, jsme si právě odpověděli, že asi vlastně teda nikdo. OK. Tak jo, pánové, já vám děkuji za váš čas. Klasická moje poslední otázka, Lekre, co tě čeká teďka v následujících dnech, týdnech? Třeba se něco peče. Kdo ví, třeba se něco peče. Určitě sledujte moje sociální sítě a dozvíte se jako první. OK, tak to je teaser. Je potřeba už tady, je potřeba se vrátit zpět, ne? Jsem slyšel o nějakém projektu F nebo co? Kdo ví? Uhy, co ty? No mě čeká teďka série tady rozhovorů se všema z Kuligy, takže akorát tady tematická věc, ale... Nevím, posouvá se sezóna, teď bude QEDčko, uvidíme, jestli se tam pojedu podívat, to je za kolik, za 14 dní. Takže uvidíme, teď se začne trošku něco dít, takže červenci byla trošku větší okurka, než bych asi čekal. Jakože srovnatelná, je to srovnatelná tím, jakože z mimo sezóní třeba s prosincem. Je to tím covidem, jako, netadil. Tak covid je dlouho, ale teď, jak by na tady nebyly prostě ligy, ve světě se nic nehraje pořádně, tak je to že takové... Přes leto bývají lanky, že jo, spousta tady takovýchhle akcí, teďka nic není, no. Jako tady jako lanky přes leto dlouhodobě jako nebývají, kromě QEDčka, ale nevím, už se na mě až moc dostalo takové to, že takové bezchutí je ten e-sport tak aktuálně, takže se teďka těším, až se rozjedou ligy a aspoň tady u nás se to trošku rozvášní. No dobře, tak jo, tak díky moc, ještě se určitě někdy potkáme, každopádně já vám děkuji, děkuji i všem, kteří se koukali, mějte se krásně, já vždycky jsem chtěl nakonec něco říct takového důležitého. Jako, jak se to říká, už těch, vždycky na YouTube je takový to, dejte nám like a ne, dobře. Mějte se krásně, díky, že jste koukali nebo poslouchali a vidíme se zase za týden. Peace.